Nacházíme se v areálu krajské nemocnice Liberec, v areálu, který čekají poměrně výrazné stavební architektonické proměny. Stojíme před nejstarší součástí nemocničního areálu a to je Štěpánská nemocnice, pojmenovaná po arcivévodovi Štěpánovi, která vznikala ve 40. letech 19. století. Byla v podstatě realizována během jedné stavební sezóny v roce 1845, ale ještě několik dalších let trvalo její vybavení a dokončení, takže se slavnostně otvírala 1. dubna v roce 1848. Krátce po své dostavbě byla rozšířena na obě strany, tak jak to vidíme z tohoto pohledu. V dalších desetiletích následovala ještě přístavba nového křídla podél dnešní ulice Husovy. Podoba, jakou známe dnes oné stavby, je samozřejmě poznamenána pozdějšími stavebními úpravami. Už je poněkud setřená ta historizující, dalo by se říct, ještě pozdně klasicistní původní stavební úprava, se zvýrazněným středním rizalitem, jak je patrné za mnou. V jehož vrchní části byla umístěna nemocniční kaple zasvěcená svatému Václavovi. Jsou zde v této kapli nebo v jejich zbytcích ještě dochovány původní vitrážová okna, která z interiéru by měla být patrná. Ještě během druhé poloviny 19. století se ten areál postupně rozšiřoval. Vznikaly nové nemocniční pavilony, které byly postupně také samozřejmě stavebně upravovány a rozšiřovány. Dalším poměrně významným obdobím, kde se tady toho hodně dělo, tak je období 20. a 30. let 20. století, kdy byl postaven v podstatě první moderní nemocniční pavilon, což byl pavilon péče o matku a dítě. Stavba podle návrhu městského architekta Oskara Baudyše, která stojí dodnes podél dnešní Husovy ulice. Byla projektována a postavena na konci 20. let 20. století jako budova, která v podstatě splňovala veškeré moderní, aktuální potřeby, takže obsahovala jak porodní a operační sály s výrazným podílem prosklení, tak výtah, který samozřejmě zjednodušil pohyb a celkové funkční využití této budovy. Ve 30. letech Baudyš navrhl novou budovu chirurgie, která opět obsahovala několik výtahů, rozsáhlé operační sály s přirozeným prosvětlením. Součástí nemocničního areálu ještě donedávna byly objekty podél Kristiánovy ulice, které v nedávné době vzali za své a už nestojí. Prapůvodně to byly domy, které k nemocnici nepatřily, byly k ní přidruženy až během 20. století a byly ještě o něco starší než samotná Štěpánská nemocnice. Pocházely z 30. let 18. století, takže mohli jsme je řadit ještě k vlně pozdně klasicistní architektury. Na místě těch demolovaných objektů má vzniknout několika podlažní objekt, který v sobě bude zahrnovat několik podlaží parkovacích míst a v přízemí a v suterénních prostorech energocentrum, které bude pohánět celý nemocniční areál. Během 20. století potom se realizovaly v podstatě utilitární úpravy stavební, údržba těch stávajících nemocničních pavilonů s tím, že řada z nich byla vlastně po válce v relativně špatném stavu. 20. století ale také přineslo několik výrazných realizací stavebních. Mezi ně patří například budova pavilonu interních oborů, což je poměrně výrazná dominanta nejen samotného nemocničního areálu, ale v podstatě je patrná i z dalekých průhledů nebo výhledů ze samotného centra Liberce. To je realizace, která poměrně dlouho vznikala, 8-9 let během 70. let. Budova opět prošla pozdějšími stavebními úpravami, ten původní ráz je výrazně setřený, došlo k zateplení, k výměně oken, k různým přístavbám a propojování krytými chodbami s okolními budovami, takže je poměrně složité. A to platí o celé řadě jiných staveb v rámci areálu. Je poměrně složité nacházet jejich původní podobu, pokud nevíme, kde je máme hledat.
ještě bych zmínila další realizaci z 80. let 20. století, což je léčebna dlouhodobě nemocných, kterou projektovala paní architektka Švarcová, která v té době pracovala v ateliéru Sial. Je to budova částí odborné veřejnosti obdivovaná, částí zavrhovaná. Názory na ní jsou poměrně rozporuplné. Každopádně dlužno říci, že skutečně velmi kvalitně nebo nápaditě došlo k využití relativně neúplně příznivé parcely, která je na poměrně úzkém rozšiřujícím se půdorysu. A při Jablonecké ulici, která je hlučná vzhledem k provozu. Takže paní architektka to vyřešila tak, že ordinace a prostory běžného provozu situovala směrem do exteriéru budovy a naopak jednotlivé pokoje s klidnějším zázemím pro pacienty jsou situovány do vnitřního atria, které bylo původně také řešeno se zelenou zahradnickou úpravou, s fontánou, s popínavými rostlinami i se sochařskou výzdobou, která tam je dodnes části zachovaná. Atrium bohužel už není přístupné, což si myslím, že je škoda. A jeho stav je taky poměrně zanedbaný a dlouho neudržovaný. Rozloha nemocničního areálu je v případě Liberce relativně omezená a v podstatě byla omezená od svého prvopočátku a od svého vzniku. Po druhé světové válce se k provozu liberecké nemocnice přiřadila celá řada dalších objektů, například hned několik historizujících vil mezi ulicí Husovou a Klášterní, anebo Líbigova vila nedaleko Liberecké výšiny, která byla upravována na původně tuberkulózní léčebnu a později tam fungovala dětská psychiatrie. Takže řada soukromých majetků, soukromých objektů, které připadly po odsunu Němců státu, tak byly užívány ke zdravotnickým účelům a v podstatě můžeme mluvit o poměrně širokém území v rámci celého města. K výstavbě Centra urgentní medicíny v Liberci bude to pro Liberec zásadní vstup, poměrně velké kapacity z hlediska dopravy, velké kapacity přísunu lidí. Jsme velmi rádi, že dojde k modernizaci celého prostoru nemocnice a s tím se samozřejmě pro nás, jako pro kancelář architektury města, pojí zásadní dvě otázky. Jedna je nová organizace dopravy a druhá věc je nějaká organizace veřejných prostranství okolo toho samotného centra. Když budu mluvit o těch veřejných prostranstvích, tak v prvé řadě jsme se snažili, a za to jsem velmi rád, jak Liberecký kraj, tak krajská nemocnice Liberec, jsme se dohodli na výsledné podobě těch veřejných prostranství vzniklého náměstí nebo centrálního náměstí, který má obsluhovat a být takovým rozcestníkem vlastně celé organizace nemocnice, prostoru před vstupem do chirurgie, kde to bude velmi hezky upraveno do prostoru náměstí, budou tam ušlechtilé materiály, kamenné materiály, budou tam místa pro pobyt jak pacientů, tak lidí, kteří pacienty chodí navštěvovat. Bude to mít velkou kvalitu z hlediska nějakého mobiliáře. Tam jsme se dohodli, že se tady bude aplikovat městský mobiliář, to znamená, budou tady lavičky, cyklostojany, bude tam nějaký vodní prvek, to znamená, opravdu to náměstí dostane pro mě velmi kvalitní podobu. Další ulice, tam jsme se dohodli, to je ulice Kristiánova, která slouží samozřejmě k zásobování primárně pro pacienty a příjezd sanitek do toho celého urgentního prostoru. Tam jsme se dohodli, že budou zase použity kamenné materiály, bude doplněna jak Husova ulice, tak část vlastně ulice Kristiánova bude doplněna stromořadím. To jsem velmi rád, to znamená, i ty ulice dostanou městský charakter. Dále jsme se bavili o prostoru, vlastně, kterém nyní stojíme, kde bychom chtěli držet nějaký původní ráz historické stopy ulice s nějakým předprostorem vstupu do parkovacího domu a v neposlední řadě se vlastně bude upravovat i část veřejného prostranství před stávající LDNkou z prostoru Jablonecké ulice. Tam bychom zase chtěli mít nějaké posezení, kde budou lavičky, nově vysazené stromy, celé se to srovná tak, aby byl bezbariérový přístup i do prostoru LDNky z prostoru Jablonecké ulice. Celý prostor se velmi zkultivuje do kvalitního veřejného prostoru s kvalitním mobiliářem a s kvalitní
s kvalitníma doplňkama z hlediska zelené infrastruktury, to znamená výsadbou stromů a podobně. Jinak samotná budova Centra urgentní medicíny má velmi kvalitně zpracovanou zelenou střechu, extenzivní střechu, která je velmi dobře navržena. Poměrně velké ploše celé té novostavby. Co se týče organizace dopravy v samotném centru, samozřejmě pro nás prioritně zajistit vlastně bezproblémový průjezd integrovaného záchranného systému, hlavně sanitních vozů, přívozu pacientů do Centra urgentní medicíny, a s tím jsou spojené nějaké organizace, vlastně změn organizace režimu dopravy v centru města. To je prostor od Malého divadla, v podstatě ulice Sokolská, po Šaldovo náměstí, samotné Šaldovo náměstí, ulice Jablonecká, po křižovatku na Klášterní. V této celé délce dojde k postupné rekonstrukci, která se plánuje, má začít letos, v roce 2022, částí Sokolská ulice od Malého divadla po knihovnu. Další části budou navazovat po výstavbě Centra urgentní medicíny rok 2023-2024. By měly začít přípravní práce v Jablonecké ulici a pak přijde na řadu Šaldovo náměstí a poslední úsek Sokolského za divadlem, za velkým divadlem. Celá ulice dostane vlastně městský charakter, bude doplněna stromořadím, zvýší se výrazně prostupnost pro další druhy dopravy, hlavně cyklodopravu, zvýší se možnosti pěší dopravy, to znamená rozšíříme chodníky, protože ty stávající komunikace jsou poměrně naddimenzované, a zvýšíme taky počet parkovacích míst pro převážně rezidenty nebo návštěvníky města. To znamená, že celý program revitalizace vlastně tohohle úseku komunikací, který prochází skrz samotný centrum města, se připraví v podobě, která bude odpovídat kvalitě 21. století evropských měst. Stavba Centra urgentní medicíny, modernizace krajské nemocnice Liberec je pro Liberecký kraj vlastně hlavní prioritou. Já to považuji za investiční akci číslo 1 pro Liberecký kraj jako hlavního akcionáře krajské nemocnice Liberec. Já tady stojím na místě, kde bude stát nový pavilon, nové centrum urgentní medicíny, který je navázán na ten heliport, který zůstává, akorát bude propojen na střechu pavilonu takovou lávkou. My jsme v této fázi jako Liberecký kraj v okamžiku, kdy vybíráme banku, která nám poskytne úvěr, úvěr ve výši 1,68 miliardy korun. To poptávkové řízení pro nás realizuje společnost Deloitte. Do konce letošního roku budeme mít vybráno a celá ta investice je ve výši 2,4 miliardy korun. A také v tuto chvíli připravujeme veřejnou zakázku na zhotovitele celé akce, to znamená té stavební části, včetně technického dozoru investora. Na té dokumentaci, na tom zadání nyní pracujeme, takže máme v plánu nyní vypsat to zadávací řízení v dohledné době, tedy krajská nemocnice. A celá ta stavba je naplánována na 38 měsíců, to znamená v roce 2025 by mělo být hotovo. Takže moc se těšíme, je to pro nás priorita, myslím, že i pro všechny občany Libereckého kraje to prioritou je a že tuto akci uvítají. Dílem o krajské liberecké nemocnici na chvíli ukončíme náš videoseriál vztažený k aktuální výstavě zahajovací k znovu otevření Severočeského muzea Liberec kontra Reichenberg. Tenhle díl jsme natočili se záměrem upozornit na proměny a budoucnost širšího libereckého centra, což je jedno z témat, kterým se věnuje i tahle výstava a zrovna tak i ten videoseriál. Rádi bychom navázali v nejbližší době, ale v horizontu asi několika týdnů dalšími díly, které pak budou pokračovat po letní pauze na podzim. Tímto se s vámi na chvíli loučíme a budeme se těšit, že si najdete cestu do muzea na výstavu o Liberci a budete stále se dívat i na náš videoseriál.